A zdravím hoši, pojďte se podívat. Tady máme Mercedes, opravdu s ním jedete jako na peřinách. Jo. Všechno v klidu, hluboký míru. Tady vám ukážu interiér. Právě uvažuji o tom, jestli to mám koupit. Tenhle ten Mercedes nebo bavorák. Takže teď mám ten Mercedes, ten jsem projel, ten je v pohodě. A teď jedu ještě za autobazarem se podívat na bavorák. Tak uvidíme, co bude lepší. Tak zatím, adio. Všechno 5000, že to není žádný fake, to jsou opravdu pravý. A tady také. Tohle to všechno chodí do rukou jenom těm, co si to skutečně zaslouží, protože dodržují zákony, jo, vesmíru. Toto je milion. O tom lidé opravdu sní, za tohle to udělají cokoliv. A proto musíte vědět, že daleko cennější než ty bankovky jsou prostě naše životy, naše zdraví a náš soulad s božstvím. To je důležitý. To je důležitý. Ten čas, který máme v rukou, ne tyto bankovky. Tyto bankovky musí být naším nástrojem. A vy musíte být pánem. A pak přijdou. Majte se dobře. Tak vás zdravím. Tady je bavorák. Come on, please. Looking interiér. Tady vidíme úplně pecku, bílá kůže, naprosto přesně. Tady máme bavorák lepší, jak ten Mercedes. Vidíte, tady v tom, když člověk jede, tak je to opravdu jak na peřinách. To je úplně něco jiného. Podívejte, to je prostě ten největší petelice tohleto, ale obrovská tohleto. Všechno tady je, to fakt opravdu tohleto auto, to je dělo. Obrovský dělo, to vidíš. Jo, nádhera.